Ahoj a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude zase z World of Tanks. Takže dneska tady mám opravdu poměrně dost novinek, takže určitě všichni si je řekneme postupně během hry. Takže proto tady je hlavně tento díl. Ale nebude to jenom povídání, určitě budu taky rád, takže to je jasný, doufám. Takže takhle. Zdá se, že nikdo s námi asi nebude hrát, takže, ale to vůbec nevadí. Takže první, co bych asi teďka chtěl říct, což asi chci říct opravdu nejvíc, ale abych na to nakonec nezapomněl. Tak to je, že jako mě jako napadlo, že by se mohl dělat videa, každý video by bylo s nějakým fanouškem. Musel byste být online, vždycky bychom se nějak dohodli a natočili tak, aby bylo to video. Tak rozhodně takhle já teda určitě to udělám, ale jestli vás bude dost nebo ne, to uvidím. Podle toho, když tak se to uskuteční, když tak ne. Samozřejmě nechal tomu čas, to je jasný, že ještě na tuto video bude někdo třeba víc koukat takhle, takže bude třeba někdo pro. Jinak určitě musíte mít World of Tanks, což je jasný. A jinak, já budu s váma být schopen hrát jenom do 6. týru, teď mám 5, takže 6 ještě můžu. Jo, takže takhle. Samozřejmě, když budete mít 10. týden, tak ke mně může vlastně koupit nějakou 5 nebo 6 a můžete se mnou hrát, jo, určitě. Takže takhle. Takže to by bylo taková první novinka. Druhá novinka je, že už skončily ty 5násobky, že máme dvojnásobky, takže bohužel, bohužel, je to tak, bohužel. Bohužel to tak už není, ale tak bylo toho 5 dní snad, nebo jak dlouho, takže fakt hodně dobrý. Takže půjdeme na nějaký ty bitvy. Jinak jsem teďka v klanu, takže kdybyste chtěli náhodou jít do mýho klanu, takže tady víte, jak se jmenuje. FVRH, takže když napíšte prostě FVRH, jak to hned máte. Vám to hned ukážu, že když to můžete jít. Já v tom klanu zůstanu, protože jsem to založil ještě na mém druhém účtu. Kde jako, kdybych byl nějak lepší, tady takhle se jmenuju, tady, jestli sniper. No, já už na mě nemůžu hrát, protože sice bitev, mám tam odhraný víc bitev a když jsem tady měl vejkačko, tady to vejkačko, no. Jsem měl 6, jinak jako vidíte, jo, měl tady docela dost 5. 49, no, docela dost. 9 jsem měl dost, no. Jinak, co budu chtít dneska hodně odjet, bude opět zase té 40, abych měl konečně toho Wolverina, že asi dneska jako nebude ani to Wolverina, protože přece on stojí nějakých, no, 16 tisíc něco dokonce zkušeností a máme tak 3 a to jako asi ne. Ale určitě si jdeme si tady všechny tanky, takže na to se určitě můžete těšit. Jinak koupil jsem si tady to VKčko 5. Je to pomalu jak něco, já vím, nemám na tom vůbec nic vyexpenýho, ale pak to bude už jako lepší, protože tady jsou dělo, to je super dělo teda, to jsou fakt, na to koukám. To je super děla, 7. týr, jakoby už to jsou. Takže fakt jako dobrý, ale musím si prostě jenom z toho vyexpít, to prostě bude pomalý, no. To je prostě pomalý. Já si říkám, že radši vyexpím pásy a motor, protože to je pomalý, no to je strašně, ukážeme si to. Stuttgart, na to se docela blížím, takže to je 31 tisíc, na to přesně tak. Takže toho bych chtěl určitě taky. Já už se pomalu na něm blížím, takže dalším tomu spíš už to bude a tady se hlavně blížím s 34. To je tank, tyjo, rychlej, dobrý dílo má, prostě super. A já budu teda na 34,85, ale líbí se mi ten tank, takže možná i na to SUčko. Abych to nešel s tím SUčkem potom, když tak se potom už nebudu hrát, když tak s tím SUčkem. Tak SU85B, to vlastně jde na to SUčko. Tak, jo, je to levnější, ale říkám si prostě, pojedu možná s tou T34, protože to je opravdu super tank, to vás to doporučuji ho vyexpit. A takhle no, T34. Já potom půjdu, to ještě nevím, no. A já půjdu asi na tu T43 teda. Myslím si, že je jako lepší, opravdu jako lepší. Takže teďka, jak tady vidíte, že je lepší, ale prostě myslím, že ona je rychlejší. Fakt má dobrý dělo. Zepředu jako docela jako silný pancíř. Líbí se mi ten tank, líbí se mi. Takže to je jasný.
to vazí na T54, abych 140 a T62A, že? Jasně. Takže takhle. Takže určitě jdeme na nějaký ty bitvy, ať se tady nebudeme zdržovat tím. A tak Crusader, tak na něj se taky už blížím. A my už jdeme hrát. Jdeme hrát. A tady se blížím na PZ kopítku. No nic, a my už opravdu jdeme hrát, a tady zahrajeme spousta tanků. Takže to je 40 vezmeme. Takže jak říkám, určitě udělám takhle díly, kdo bude chtít, tak s ním natočím video, a nevím, bude dlouhý 20 minut, tak nějak 20-30 minut. Takže kdo bude chtít, určitě napište mi buď to po video, a nebo mi napište, nebo si mě vyhledejte na World of Tanks, to bude možná nejlepší. A domluvíme se krásně. Dohodlíme se na nějakém termínu, nějaký ten den, a jsme se na to hodili obou dvou. Já taky čas pořád nemám. A to opravdu nemám. Takže takhle. Takže dobře. Jdeme. Já bych to vzal. Sniping. Snipy. Jak už jsem udělal recenzi na té 40 kovou, takže prostě se na ní můžete podívat. Jak na té 40 už mám všechno vyexpený. Mám to nejlepší dělo, motor nejlepší, takže už to konečně jezdí. To poprvé taky rozhodně. Doporučuji vylepšit pásy a motor. Fakt, jinak to je pomalý, jo. Když takhle potom někam třeba chcete jet, já vím, jo. Tempíte, ale stejně. Potom teprve vylepšit, asi to dělo. Jo. Pojenem teda. Musím spát. Jakom dolů. Pojď, Davidvíko, no pojď. Jen se neboj. Tak, ten dostal. Dobří. Tak, jsem se rozviděl, že zajedeme. Tak má 440 HP jako... no, to pěkně prohráváme. Jako ten, jako Hedzer. Pozor, pozor. Tu Davidovku musím chytnout. Tu Davidovku chci chytit. Střílet. Tak. Nebo co se tady pokusíte, co ne to? Co pěkně popáral. Dingle pěkně. Už je po mně teda. Jsem měl Greennote, ale už ne. No nic, ale tak docela jsme si tady zastříleli, 2 killy. Škoda no, tým to neudělal moc dobře. Nic, škoda. Prohraná bitva, no. Už to chytil od D2, že? Takže si zapálil to. D2 už. No teďka schytá. To už je mi jasný. No chramnou teda. Ten Covenant typu Valentin. Tak, no a D2 už mi to bylo jasný. A škoda ty jo. No, škoda. Pěkně si jedal ještě ten Valentina. Škoda no. Ještě tam přežil já, ale ten náš tým, ten A20, škoda.
A vidíte, dá se opravdu s ním i jako docela útočit. A dingnout vidíte, že taky dá se. Jako ten pancíř jako docela má, no. 892, no. Ta 9 byla na ráno, no. Vždycky štve, no. Ještě nikdo na ráně. My jsme se nedostali dvojnásobek, takže jdeme další. No, takže tady už je petková, tak uvidíme. Petkový týry. Churchill, 4, bez 4 jako super. Leopardovi, VKčku, štuk tam, ten tam se bude zlobit, hele, ten se bude zlobit. Štuku má úplně vylepšený, co jste viděli? Jdu sám? Churchill je tady se mnou. Jak tady zůstal, kdyby tady zůstal ten Churchill, on musel být tam takhle. Tak mu to i naspočil i střílel, ale aby střílel do něho a on byl dinga. Něco. Myslíš? Dá se, že asi ne. Takže jdeme na tu druhou stranu. Tak Pink, ten tady teďka zlobí. No jo, ale Leopard. Ten bude špatný. Je rychlej. Se mi prostě nelíbí ten Leopard. Tyjo, mě teď rozsvítil, ještě by se mi něco schytal, tak to jsem se rozčílil, ale ne. Byl prozadu daleko a on nějaký douletek se asi nebude mít ten Leopard. Teď se bojí, teď už by mě mohl rozsvítit. No, ukaž to. Ding. Tu máš ještě tu špatnou věž? Zase jo, prostě M3 a teď se bude střílet, prostě na ránu budu klidně dingat. Jo. Tak, se skovat. Protože opad jako to, no, bych nechtěl dostat. Dostane ještě jednu. Nedostane ještě jednu. To je špatný. Musím to opravit, nemám opravit. To máte udělat. To neměla. To se bojím. Mě dá, no. Ten je teď dá, jo. Ne, jdi pryč. Šumáku hnusnej. Pryč. Kšic. My zautočme na toho Leoparda, ne? Pojďme. Už je na ráně. Pěkně chtěla střílet. Co říkají, viď? Ještě pásy. Když on ten Leopard je takový, že... Co říkají, viď? Nějaký stíhač tu je. Nevíš, kde je. No a vykáčku takový. Zatím se nelíbí. Mašo, pojď. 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 Dej ho. Oh yeah. Měli si celý zásobník. Tak jo, sebevražda. Tady je, jo, tady je, pojďme, jedem. Ne, ti to nevedu. Když mě pojedeš sem, či dám, viď, než bych vyjel, nebych domířil. Pěkně jsi vyjel, no, pěkně.
Všechno nějak jsem si pěkně pojel. Hihi. Tak aspoň ten jeden kill, no. Já jsem si něco nastřílel, to je dobrý. Tu matoudu tam nějak trochu vrátila za začátku. Tak to se nastřílel. Dobrý. Pěkný tým, dobrý. Super. Jdeme do čety. A my teďka jedeme bitvy, takže teď asi ne. A tak to jsou jaký týry. Jenom psát. Teď pojedeme 5. týry, takže dáš 5. týr. Šatu! Otázník, bej, to bylo se dobrý. Bej sem dal. Tak, co tam mám? Jak se na to zeptám? Zase. Vybí ta baterka, to je v každém videu, ty. Ach jo. Ty, máme 4,5 tisíce. Dobrý. Už v příštím videu bude vyexplain, tak já můžu slíbit. No, můžu slíbit. Není dobrý něco slibovat, a pak to není jak. 42 tam. 45, 46. Bude někde v bitvě teď. Tak když tak napíše. Takže pojedeme toho leopardíka, byste viděli, co to umí. Ale zatím nevíme, tak zatím dáme bitvu. A jdem. Pojď 5 týry, pojď. 6. no. A je, můžu být ještě rád. Vyvezujeme na 7, když ten leopard, no. Nevím. To 8, ty. Ta bude sakramentsky špatná. To bude někde vzadu, tyjo. 5. A si tu odpá, jo, vzpomínám. Teď mi mohli zahrát nějak trochu dobře a chytře hlavně. Jo, to zahrajeme chytře. Máme takový hodně dobrý místo. Se většinou jako nastřím, i když třeba špatným tankem lehkým. Je to fakt jako dost dobrý na lehký tank, když počkám, jo, dobrý, tam pořád. Je to dobrý, pořád to dobrý místo, protože to je vlastně tady. Tam se jakoby nás potíme, nic nedostaneme. A ne tady být celou dobu, to mě tady snajpili. A potom se tady dolů a prostě si jenom dávat třeba z boku prostě, no. Tak. Teď je 4,85, rozsvícená, no. Už je rozsvícený a můžete střílet. Pod tím jsem už něco udělal. No. A teď bude problém, no. No. Aha, tam byl leopard, no. Jinak bych se ještě trochu nastřílel. No, tak nic, no. Tak tohle to moc se nevydařilo, takže asi vyjdeme hned z bitvy. Takže to nebudeme teďka koukat, jak tady to. No, tak to se na tom moc nepodařilo, teda. No nic, škoda. Tak, jsi snad moc bal teda? Nic, zatím ne. Pojedeme teda PZ3. PZ3 už nepotřebuji ani expert, mám všechny 3 tady ty tanky, jak jdou. No ty PZ3, jasně. Mám 4, já ne, si pojdu na toho Pantera tam. To nevím, ale to jako už ani nepotřebuji, tak to bych ani nejel. VKčko. Se do něho vůbec nechce, necháme si jako naposled. Říkáš něco? Říkáš něco? Zatím ne? Tak čo. Tak vezmu šuka, jdem. Je. Fakt hodně dobrý tank, ty. Manikátní dělo, tyjo, nabíjí strašně rychle. Prostě strašně moc nasítíte, když jste vzadu, nejste rozsvícený. Nažijete obrovské množství toho damage, no. A máme pěkný týry, tyjo. Aby si to zasloužilo trošku lepší mapu, no.
taková, nevím, třeba... Taká mapa třeba je hodně dobrá. Já mám míňápek, když tady všichni skoro 4. Tady to PZ malý má 530. Matilda 590. Ale já to kompenzuju vysoce penetrace. Má obrovskou penetraci to dělo. A ten štuk dingle, to teda ne, jo, ale rychlost nabíjení, to je opravdu dobrý. To je damage opět, jo. No, jedeme trošku. Podívej, já jsem dokonce rychlejší než ty. Tak koukáš, co? Tak něco trošku nastřílet, ale přitom by nám nedal žádný damage. Úplně mimo, úplně mimo prostě, svícený. Ještě když prostě jste takhle, prostě vzadu, já většinou tak. Jo, já většinou potom jak buď to minou, anebo dingnou. Jo, ding, jo, ten hoříš. Ježíš, ty jsi fakt. Jo, ještě dostal. Tak a já už se musím mít. Ne, ona se zastavila. Dobrý, to je super. Je. Je mimo! No to se není možný, já jsem levej. Levej se, nebo to dělo je levý? Co jestli mám, myslím, ne? Nevím. Nemám nic. Je to svíčku. Ta svíčka má to dělo, jak dává za 200. Oh. Ring? To jak říkám, no to ringa. Menu, jo. No, ale pardon, tam jede. A to se na ránu. Mejmo. Tak Crusader. Super. Já se teď musím rychle otočit. A zkusit. No. Šup. Že nebudeš jí oběc. Se takhle oberu. A takhle on se zadrh. Uší. Tak ding. Já jsem ho dingnul, ne do toho mantletu, tě. Já jsem si ale říkal. Tak už nic nebudu upravovat, když to jsem měl udělat dřív. 150 HP, no, moc to není. By mě teda nedal na ránu to PZko, ale vidíte, že ding prostě, jo. Ty jo, ono to nedá Matilda, viď. A dá, dá. Ten to zkusil. Ram, pojď. Ne, Matildo. Bych tě měl. Škoda. Dobrý, jeden kill, jeden za jeden, plus damage. To byla pěkná bitva se študem. Ještě dvojnásobek, tak to je dobrý. To je dobrý. To je nějaký pomalejší celý. 1393, pěkně.
Když teda někdy to se můžu stydět, co jsem dělal. No ale to bylo spíš tím dělem, jako. Lítalo tu úplně jinam. Tak, říkáš něco, neříkáš něco? OK. Tak jo, potřebujeme tady teďka tu T34, takže pojď, 5. Už mu ještě papítí, ale rychle. Takže tak. Ty už tady prostě zbývá asi 7000 nebo kolik. Jo, no přesně tak, 7, no skoro 8000. Skoro 8000 a budu mít T3485. Pojď, jedem. Taky. Dej bitvu a jedem. Jo, jak to ví? Nemusím jednou, možná. Takže šup. Jak to víte? Jak se asi jednou podával, ne? Jo, to snad i vede, jak se jsem dával tu bitvu. Takže takhle. Takže jedem. Šup. Nahoď to, šup. Tak ještě jednou můžu říct, opravdu můžete, jak říkám, budu s vámi natáčet, jakoby, v každém videu bude prostě jeden, chápete. Tak můžem? Okay. Jedem. Jedeme. Tam píše tyjo články tyjo dlouhý, já to nejsem. Ach jo. To asi nikdo z nás. Málo lidí doma rád takový obrovský články, kam musíte potom číst, jo. Já nevím, jak to ty lidi můžou vymýšlet. Mám rád nejradši, když už takhle krátký odpovědi. Ale rychle to stihneme. No co to 8 minut máme, to nestihneme vůbec nic. Tak. A já máme 5 minut. A je Hoffman 566. Kolem OMG. Že jo, jdeme na to. Tak jo. Když doma World of Tanks to tak můžu s ním určitě natočit. Domluvíme se. Jmenuji se tam Profesionál 1 tady do World of Tanks, takže určitě se najdete, dejte si mě do přátel a můžeme se určitě nějak dohodnout. Půjde na to stejné místo. Ty jsi těžký tank, hele. Dobře, tak jo. Už těžký a já jsem střední, jo, takže... víš co prostě. Jo, víš co. To bylo asi nemůžu jen tak jezdit, že ty jsi těžký tank, že ty se nebudeš plazit jako dost dlouho. To pěkně. KV2. Ale škoda, že neřela víc. To nasvítil jsem já? Ty jo, PZ4 tady tu.
4 A3 E2. Nebo nejde sem, ty. A jo, tak jo, my bychom si ji tady docela podali. Já jdu pomoct té K2. Čo to nepropálím právě. Pěkně K2, toho leoparda. Jo, netrefil, ty kousíček a pěkně ty. Aha. Oni nás jedou ze zadu, ze strany všude, jo. To je do prdele. Chci ještě damage. Tak mě tam ještě zezadu střelím, aby jsem si tam možná ještě nějaký ten damage dal. M4 A3 E2 mě tam šel. Nějaký čep. Je to dobré. Takový ram, tyjo. Umřel časně. To se cení. Nevymakali. To jsme prostě nevychytali. No nic. Dám s tebou ještě jednou a... No, co to nemáme. Je škoda. OK, teď můžu se podívat na jeho kanál, když to vidíte. Těší se na video, dobře. Tak jo, můžem. Teď. Ještě poslední. To nemám. Má to kuru. No, on to zapomněl. Tak nic. Já vím 6 až 5. Sádět. Se dalo vyhrát vlastně premiový tank, který se ještě dal jakoby vyhrát, nevím, asi to bylo 2.8, no, ještě 2.8 to bylo. A to, když jste opravdu hodně hraje, tak se dělali tam asi, já nevím, 10 misí nebo 8. A prostě potom jste všechny udělali, tak si dostanete tank prostě. Každá tam se musela obsahovat asi, tyjo, no, 25 000 zkušeností asi, no, přesně, asi 25 000 přesně, nevím. Docela dost. A nebo jste si mohli koupit za zlaťáky. Dokoupit ty zkušenosti za zlaťáky a pak jste to měli, no. Ale já do World of Tanks nedávám ani korunu a nebudu dávat ani korunu,
Takže je to tak. Dobře, tak. Jsi ta 6 až 1000 hápek, tak já ti budu pomáhat tak nějak ze strany a jako, no, budu se snažit, no. A ne. OK. Cap? Cap nebo ne? 3/4. To je moc dobrý, protože oni nás tady budou střílet jakoby z toho. Že to takhle skipli. No to je docela jako špatná pozice, jo, teda. Že my nás tady máme jakoby ty pancíře. Jsou stojí. No tak se tady bude pěkný kurvácky. Hej, to bezetko! Shit. KV2 zůstane, bude si ještě dávat. ASU 100 il. No, silný ty. No, budu mini vše na ránu. Tak to je na nic, no. Co, probil? No. Jo, ještě zapálil, vej. Kučí, od toho jsem to dostal. Já myslím, že jsem to dostal od toho SUčka, od těch 500, jak dává. No, ještě jo. To nechápu. Tak to nechápu. Tak, a oni by měnili cap za nás. Takže tak, no. Vypadá zajímavě to být, no. Nevím, jsi svítil? Nebo ne? To už ne, jestli to je, ne. Oni mají 2 sustoji. No tak to je asi jasný, že to prohrajeme, ne? Ty bogo. No tak to nechápu v Wargamingu. Tady prostě 2 sustoji. No nic, to je jedno. Škoda. Už 440, ale jako 475 damage, to jo, není moc takový, na 6, ale teda 5. Ne. Takže já se s váma loučím a u dalšího videa se s vámi zase těším, takže se mějte a čau.